Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Prosazuji deprivatizaci vody, tedy návrat vody do rukou měst, obcí či krajů. Privatizace naší vody, která proběhla pod taktovkou všech dosavadních vládnoucích politických stran v čele s ČSSD, ODS a KDU-ČSL, je zločinem století. A lidé za tyto zločiny platí tvrdou daň dodnes formou předražených cen, které jsou často vyšší než v západní Evropě, kde však mají trojnásobné platy. Lidé by na tyto privatizační zločiny těchto politických stran neměli u voleb rozhodně zapomenout. A já vás prosím o podporu našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD v klíčových volbách do parlamentu tento měsíc. Voda patří k tomu nejdůležitějšímu, co bychom měli společně chránit a opatrovat. Bez ní prostě nepřežijeme. Je to ta nejstrategičtější surovina, kterou máme. Vlastně, dovolte mi se opravit, je to ta nejstrategičtější surovina, kterou ve velké míře už nemáme. Po roce 1990 byla naše voda ve městech a obcích rozprodaná nejrůznějším společnostem, obvykle neprůhledně a za pachatel a za velmi nevýhodných podmínek. Majiteli se stali jednak čeští spekulanti a zčásti západoevropské koncerny. Některé podvodné prodeje dodnes řeší soudy. A příklad ohledně deprivatizace vody si naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD bere v nejvyspělejších zemích světa. Například v německém hlavním městě Berlíně již deprivatizace proběhla. Tam také vlastnila vodu francouzská firma Veolia a podařilo se tyto smlouvy vypovědět a zpětně vykoupit vodárny. Voda nesmí a není být tržní zboží. Ostatně nikdo si nemůže vybrat dodavatele ani vodu. Vodovod máme doma jen jeden. A pokud tady máme přirozený monopol, tak jeho majitelem může být jedině stát, kraj nebo obec. Návrat vody pod společnou správu občanům je jedním z hlavních bodů programu našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD. A já vás prosím ještě jednou o podporu v letošních klíčových parlamentních volbách, které budou tento měsíc. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů a jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte se vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste naštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.